Takže čau, vítejte u dnešního videa. Dneska si zahráme hru Bravo Stars. Myslím, pátý díl. Jo, takže mi jdem hrát prostě lidi. Je to fakt dobrá hra, fakt doporučuji stáhnout. A to říkám v každém videu. A fakt dobrý. Teď co mě sledujete a nezmáte to, no tak si to stáhněte, jo lidi? Takže lidi, je to opravdu dobré. A teď je tady Leon. Sakra lidi. Takže lidi, toho nic mě dát. Já nechci nic minusy. Já jsem minulý měl stejně pohárku, jako mám teď lidi, takže protože já poslední dobou strašně prohrávám. Takže jo, potom den to zkusíme zabít, nebo toho barvyho. No tak, nepůjdem po nich lidi. Jo, zabijem. Zabili jsme je. Ach jo, já jsem po druhým mrtvej lidi. Škoda lidi, že jo? No tak minus 3 pohárky. Je, něco máme v shopu free lidi. Je free box, snad nám něco vypadne. A nepadlo. Jasně, protože já lidi mám pořád 15 bravlerů. Mně nic lidi nepadá. Víte. Takže je to hodně špatný. Já chci, aby mi něco padlo, ale prostě mi nic nepadá lidi. Tak lidi, já se vezmu asi dynamajka a jdem hrát. Jo lidi. Protože ten dynamajk je strašně OP. Je strašně dobrý. Víte lidi, já mám toho Dynamite rád, prostě. Je to můj snad jeden z nejoblíbenějších bravlerů. Ježíš, ne. Kdyby to byl nějaký jiný, tak bych ho... Je, dali jsme mu. 6000, to je slušný. Zabila ho ta nejka, takže jako dobrý lidi, jako dobrý. Je, zabil jsem ho lidi, to jsem nečekal. A bude tam být lidi, takže musím, no jasně, tam být. Ne, ona mě zabije. Jasně no. To lidi budem druhý. To já nemůžem dát. Nebo jako... Nevíte, můžem to dát, ale... Yes, až to bravlera. No tak my jsme mrtví lidi. Protože nám ubrala moc. Protože jsme byli pomalí. A ne. Jsem mrtvý, takže dobrý. Takže se nám ještě zvede jako. Ne, to se příliš nepovedlo. No, teď nás sundá.
prosím lidi, ať se tam nechadá. My jsme tak mrtví, protože... No, co jsem říkal, lidi, jsme mrtví. A to vůbec nevadí. Oh. Tak jo. Tak s ním budu hrát. Tak jako dobrá hra, ne? A tohle video bude tak 10 minutový, jak jsem vám říkal, nechci natáčet nějak dlouho. Víte lidi. Ten normálně, já už jsem dal. Jenže on ne, tak proto. Ale Nita je na tohle jako dobrá. No spíš se obávám těhle dvou. Lidi. Já jsem tam, jestli nechápete, co to je Roborambo. Jestli si říkáte, že to je stejný, že tam je třeba... No, teď je Big Robot. Wave 5, co se zvyšují ty roboty? Zvyšuje se jejich síla třeba, víte lidi? A kde je ten bot? Ne, tady. My dlouho nepřežijem. To dlouho nepřežijem. Jednou jsem držel 5 minut. To je hodně. To nepřežijem lidi. To je hodně. Jasně, že jsme to nepřežili lidi. Tak opravdu jsme to nepřežili lidi. Škoda, že jo? Tak lidi, dáme tak dvě hry z Duo Showdownu. Jo? Tak jo. První, že jsem zdržoval tím, ale teď budem dát Duo Showdown. Jo? Já nechci hrát Roborambo. Let's do this. Yes, to jsem si měl vzít spíš lidi Colta. A to nevadí. Doufám, že mi na tohle video vystačí místo, protože já jsem točil hodně takovýhle videí a ono by už na tom YouTube bylo víc videí, jenže mě skoro vždycky nevystačí místo, víte lidi? Je škoda, že jsem tam nechal ty bedny, ale tak oni mají 6 ty energie. Prostě jsme pátí. My jsme... A tohle přece není hezký, jak mě může kopnout ta šelina. No tak... Já si vezmu teda Colta. Ach jo. Pak si vezmu Dynamika. Jako jsem měl na začátku tohoto dílu lidi. A dáme jednu hru a skončíme. Tak dva. Jdem už konečně teda hrát. Hej. Konečně lidi. Už jsem myslel, že to ani nespustí.
No tak tuhle hru se budu snažit udělat rychle, abych to stihl lidi ukončit, že konkrát já to ukončit nestihnu. Sandy, to nebyl jsem špatný brawler. Ježiš. Tak tohle lidi nebylo dobrý. Ale tohle jsem neudělal schválně. Ten, jak jsem říkal na začátku tohohle boje, že se to budu snažit urychlit, ale tohle schválně nebylo. To se by dělo, doufám. A lidi, víte, až vyjde, víte o tom, že až vyjde nová sezóna, no tak už tenhle skin nebude získat, takže on je jako lidi dost zácnej, víte o tom? Jo lidi, jsme čtvrtí. Tak lidi, já bych tohle video ukončil, určitě dejte like, jestli se vám něco nelíbí, dejte dislike a určitě dejte nějaký komentáře a dejte i odběr a čau.